Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z Valheimu. No, jediný co, tak jsem se opravil, vyspal a proběhl portálem zpátky sem, kde jsme minule skončili. A nebudem to natahovat, vyrazíme. Jako jedna věc co, že bychom se vydali sem nahoru, tak tady je potom hora, jakože to je vlastní biom. Můžeme zkusit aspoň takhle na kraj. Doufám, že úplně neumřu, že třeba na mě nenaběhne nějaká potvora. Ale vidíte, že už je tady sníh. Jo, vidíte, že jsou tady jako jehličnatý stromy. A dál asi nepůjdem. No, největší problém tadyhle hory je, že... Nebo můžeme teoreticky to jako nakouknout, i když... Mně se tam fakt nechce, jako na mě vyběhne vlk a jsem mrtvý, jako to... Ne, že ne. No. Zároveň tady, když se můžeme se podívat na minimapu, tak vidíte, že mountain je takhle jako bílej. No, co se týče tohodle, tak to jsou pláně. A na pláních jsou věci, jako třeba tamhle goblini, což jako opět, je to enemák, se kterým bych si teď nerad zahrával. Tamhle je taky goblin. Takže zkusíme je nějak jako takhle obejít. No a tady pod náma jsou ty bažiny. Jo, vidíte opět jako hnědá barva na mapě. Že vidíte opět další barvu na mapě a ta je takhle hnědá. No, co se týče bažin, tak v bažinách jsou tady draugři, které jako dokážete vyblokovat. Ale chce to samozřejmě načasování. Z draugrů padají vnitřnosti. Tohle je mimochodem, teď už jsem, řekněme, na limitu toho, co mi zvládá vybavení. Jo, že normálního draugra, jo, když ho dobře bloknu, tak ho dám. Potkat třeba jednohvězdičkovýho draugra, jsem v prčicích. No, zároveň tady něco je pod vodou. No, takže bacha na to, v bažinách jsou pijavice. Tady aspoň vidíte, že z nich padá něco, co nám... Jo, co jsem říkal o tom hvězdičkovým draugrovi. Z pijavic padá krev. Jo, teď už ta hra začíná být taková trošku jako... nechutná. Možná trošku. Nicméně padá z nich krev, kterou potom využijete na nějaký kraftění. Tyhle ty stromy s těma zelenýma věcma, to je gluk. Tamhle skáče slis. To, takže jsme si takhle ukázali celé bažiny během 10 sekund. Ne, tohle zelený, to je gluk, to je taky kraftící, jenom je potřeba ho z toho stromu dostat, že tam musíte si pak postavit nějaký jako rádoby lešení. Nebo co můžeme ukázat, protože tady máme štěstí, že je zrovna u země. Jo, normálně i tou bronzovou sekerou to jde posekat. Nebo gluk, no. Guk. Tam vždycky přidávám to L. Jo, a vidíte, že jako krom toho, že to je jako zelená barva, tak... No, prostě je to kraftící ingredience, bude se hodit. Odemklo nám to zelený banner. Jo, což vlastně zelený banér je tady z Guku a tady červený banér je z toho Bloodbagu. Tyhle už jsme měli, protože tohle uhlí, tohle jsou borůvky, tohle jsou maliny. Tamhle něco, jo, to je rozbitá loď. Tady dál pokračují ty planiny. Popravdě ono jako...
Jo. Věc, kterou na planinách absolutně člověk nejvíc nesnáší, je, že tam lítají tyhleti komáři. Jo, kteří, když na to přijde, tak dávají pecky jak prase. Ale nejhorší na nich je, že se vždycky zjeví tak nějak odnikud. Jo, a pak člověka hitnou a myslím, že s tím, co mám teď na sobě a jak jsem nanájezenej, tak by to buď byl instakill, anebo v lepším případě by to byl skoro instakill. Jo, takže z maximální opatrností. Na druhou stranu, díky tomu, že jsme zabili komára, tak z něho padá tady needle. A z těch, to jsou pak jako té pak nejvíc, nejlepší šípy ve hře. Tamhle vzadu mají, je vesnice, tam goblinů. Zároveň co můžeme, tak tady pozbírat cloudberriesky, což ty tady rostou. Je to to samé jak borůvky nebo maliny, akorát že na pláních. Samozřejmě díky tomu, že pláně jsou pátý biom, tak cloudberriesky mají trošku mnohem lepší vlastnosti, jo, že ona sama o sobě dává 40 staminy, což je víc než třeba med. Plus šlo vidět, vlastně odemkli nějaký recepty. Takže to, zase to byly nějaký banery, jestli jsem si všiml správně. Jo, teď úplně dobře, tak jo, tohle jsou přesně komáři, no. Úplně jste ho viděli, odkama přilít. Tak. Naštěstí jde většinou řešit lukem. Ale chtěl jsem říct, že jako exkurze do bažin se stala exkurze do planin. Tady vidíte loxy. Teoreticky bych ho asi uběhal a ustřílel, ale dělat to nebudu. By to bylo nadlouho moc. Jo, měli bychom pak loxí kůže, měli bychom pak loxí maso, které je samozřejmě mnohem lepší než třeba maso ze srnky, teda dobře z jelena. Jo, takže uděláme spíš jako... Jo, tohle je taky super věc, to přidávali nedávno, to jsou tady ty abominations. Pokud máte top armor, top sekiru, všechno, tak se to dá porazit celkem v klidu na blízko. Vzhledem to, že já z toho nic nemám, tak zdrhnu. Jo, protože do bažin jsem šel jen kvůli jedné věci. Stejně jak Dark Forest, no Black Forest má Burial Groundsy a troly jeskyně, tak bažiny mají svoje krypty. To je věc, kterou bych chtěl najít. Už jenom proto, že se tam těží železo. A díky tomu, že už máme vlastně klíč, který, jako bez kterého se do té krypty nedostanete, protože má velice jednoduše jako řečeno zamčenou bránu. Tak jsem právě chtěl jako to zkusit hecnout tak. Že kdybych nějakou kryptu našel, a tady je slis, dobře, to oběhneme jinama. Kdybych nějakou kryptu našel, tak se do ní dá jako relativně jednoduše jako proběhnout, vytěžit trochu železa. Nebo klidně i trochu víc, protože v momentě, kdy jste v té kryptě, tak tam fungují takové ty klasické věci, jakože využíváte nějaký line of sight, uhýbáte a tak. Jo, takže ono teoreticky to jde jako, že i třeba přežijete, natěžíte železo, ale tady je goblin, jo, takže před goblinem bacha. Na druhou stranu ono... goblini a kostlivci a draugrové se jako nemají rádi, takže... To je to, co jsem taky někdy říkal, že se dá využívat toho, že ty potvory se nemají rády a
natahat je na sebe, jako je vůči sobě. A ať se od sebe postarají, tady vidíte, že ty goblini nejsou až zas tak mega silní. Jo, protože jako jeden goblin versus, já nevím, kolik tam byli, 3 draugři, 4 kostlivci, tak pro něho nedopadlo moc dobře. Tak. No, ještě co jsme nezabili, tak je slis. Tady je blob. Blob, byť jako se to tváří, tak moc dobře nehoří. Jo, nebo respektive takhle, jako na oheň nemá ani weakness, ani resist. Ale na co má resist, tak je piercing damage. Takže ty šípy moc nedávají. Druhá věc je, že se do něho vůbec jako musíte trefit. Byť já mám celkem dost životů, takže... Tady rozsekáme. Dávina. Dokonce hned z první takhle trofej. Jo, tohle je otravný, když vám něco spadne do vody a vy to pak takhle lovíte. No a krom toho, že z něho teda padla trofej, zároveň i tady z Fullinga padla trofej, tak z něho padá slis. No, vlastně nějaký jako ús. A... No, prostě padá, no. Tak. Pak taky jako se používá na nějaký kraftění. No, teď přemýšlím. Ale jako průzkumu a těchto věcí jsme se užili asi tak akorát. Jo. Jediná věc, co jsem říkal, tak kovy nemůžete teleportovat. Jo, to je přesně tady ten black metal, který padá z Fullingu. Tohle je úplně jako endgameová věc. Dokonce teď nemáme možnost to ani jako nějak zpracovat. Protože na to potřebujete speciální smelter. A ten získáte až v momentě, kdy porazíte čtvrtýho bose, takže... Tady moc jako... si teď nepomůžem. No, teď přemýšlím hlavně, jak si to rozstřídit. Protože tady jako... Jo, to nám vlastně odemklo tyhle ty needle arrowy. Potřebujeme crafting level 4, což máme. Potřebujeme teda 4 ty needle na jeden, na jeden balík. Ono se udělá po 20. Jo, ale když se podíváte, tak obyčejný dřevěný šíp má piercing 22. Tenhle ten má piercing 62. Jo, takže tam je jako znatelný rozdíl. Na druhou stranu máme jenom 4, takže si můžeme udělat 20 šípů. Jo, a když je vystřílíme, tak jako co pak s tím? No, co tady máme teda novýho... Tak jsou entraily a krev, to si necháme mezi jídlem, byť by to mohlo někoho jako znechucovat. Samozřejmě cloudberriesky si tady dáme. No, tadyhle blob, když se podíváme do trofejí, tak vidíte, že vlastně, a to už jsem říkal, že vlastně na Meadows jsou jenom 3 nepřátelé, co z nich padají trofeje. Prasata, jelení a nekové. Pak samozřejmě boss vždycky. No, co se týče Dark Forestu, tak tady máme Great Dwarfy, Great Dwarf Bruty, Great Dwarf Šamany, troly, skeletony a tady mi chybí ten Rancid. A ono i stejně jsem si to vlastně začal skládat sem. Tady jediný, co, že ta truhla nemá 6 slotů, ale jenom 5 na tom jednom řádku. Takže tady mi chybí jeden slot na toho Rancida. No a tím pádem, co se týče Swampů, tak Blob je poslední. Takže já si ho nechám jako tady, byť by měl být jak kdyby tady. No a potom tady by byl řádek pro hory, ale tak já si tady nechám toho Fullinga, protože tady ten celý řádek, z hory ještě nemáme nic. A tady toho Fullinga, že se nám podařilo, že na to padlo vlastně hned z prvního, kterýho jsme viděli, že umřel. Dokonce jsme ho ani sami nezabili. No, takže takhle máme trofeje, kdyby z Fullinga. No. Tohle si můžeme dát asi mezi... No tady budou kůže. Nebo no, trošku problém.
Jo, když se ho rozdělíte jako dřevo, kameny, rezin, kůže, no a pak jako co je zbytek, no zbytek jsou nějaký vzácný materiály. A tak to je jedno, hele, zatím to plásnem sem. Pak se to, pak stejně ty česty budu předělávat, takže to je jedno. No, co se, co teda jsme nazbírali, tak jsou tady nějaký ty banery. Jo, že tady máme modro, červeno, bílý. Vidíte, že prostě modrá je z borůvek, červená z malin, bílá je z té cloudberries. A nebo modro, bílý, což zase ta bílá jsou tam ty cloudberriesky. Jinak myslím nic moc novýho tady není. Tady určitě ne. Tady co bychom mohli, tak postavit si tyhle ty dvě věci, abychom si vylepšili forčku. No, ale jinak jako nový recepty takhle nastavení tady nemáme. Když, jako mohli bychom, no. Že to je 25 fine woodu, to nemáme. A já vlastně vím, co jsem chtěl. A vím, a jak to udělám. Si tady změním, aby se objevil u tradera. Tady co je důležitý, když měníte portál, tak když to změníte, tak do toho portálu hned neskačte. Říkal jsem to myslím minule, že ono chvíli trvá, než se ten portál jako změní, tudíž by se vám mohlo stát, že teď bych jako tam přepsal swamp na trader, skočil do portálu, objevil bych se u portálu, kde je swamp, ale portál už byl vyplý a nemohl se dostat zpátky. Což naštěstí u toho swampu mám tam loď, takže to by nebyl až zas takový problém. Ale kdybych tam neměl loď, tak co jako? Jo, byl bych někde jako tady a jak se dostanu zpátky? Jako doběhnout? Nedoběhnu. Jo, doplavat? Nedoplavu. Takže jediné co by asi jako stálo za to, tak spáchat sebevraždu. Tím bych se objevil doma. Tam bych si mohl potom změnit zase název portálu. A doběhnou si pro věci. Jenže to vás stojí skilly. Protože každá smrt vám ubere skilly a musíte potom skillit znova. Tak, to co jsem chtěl, tak právě jako vlézt do Dark Forestu. Díky tomu, že máme tady toho tradera, tak to je to nejjednodušší. Případně jsem mohl skočit do portálu, kde máme Eldra, protože to je taky Dark Forest. A chtěl jsem natěžit jenom trochu toho Core Woodu. Protože si vyrobíme kultivátor. To jsem říkal, že je 5 Core Woodu, což máme. A hlavně, že to bylo 5 bronzu. Tohle aspoň jde udělat takhle celý. Kultivátor, další věc, kterou jako chcete, vidíte, že nám to zároveň vyhodilo nějaký recepty. A ono, jak název napovídá, tak tím dokážete kultivovat. A vlastně o co jde, tak když se na to podíváme, tak máte tady možnost cultivate, takže si z nějaké části země uděláte políčko, potom můžete na to políčko zasadit například tu mrkev, potom případně, když najdete víc semínek, tak i ostatní jiné věci, nebo můžete zatravňovat, případně můžete sadit stromy, což ty stromy, to je právě to, proč jsem si ten kultivátor dělal. Zatím vezmeme tadyhle jenom ty břízy, respektive semínka břízy. Jo, vidíte, že teď se mi to vysvítilo zeleně. A co teda můžu, tak takhle prostě nasadit malé břízky. Nemusím být ani u workbenche. Jo, můžete to sadit v podstatě kdekoliv. A ještě mám jedno semínko. No a pak velice jednoduše stačí akorát počkat, než to vyroste. Nějak mobky na to neútočí, jo, takhle, takže to nemusíte třeba hlídat, nebo mít to nějak oplocený.
No, nevím, nevím, jak dlouho to roste, jako nějaké 2-3 herní dny možná, tak nějak jako odhadem. Tak ještě než půjdeme spát, tak si to aspoň opravíme. A je to takový nástroj, tady kultivátor, který vlastně jako nemusíte u sebe zrovna tahat, takže já si ho tady odložím do truhly k mým ostatním nástrojům. Mám tady vlastně motiku kultivátor. To jsou věci, které prostě u sebe mít zrovna jako nemusíte celou dobu. Tak, přemýšlím. Když se teď vyspíme, tak sice jsme bažiny našli, ukázali jsme si prakticky asi všechno, co v těch bažinách se dá najít, no, kromě pár věcí, ale k těm se dostaneme třeba časem. Ale pořád, co, tak tam tak jsme nenašli nějakou tu kryptu. Ono, popravdě, tohle jsou ty jako celkem malý bažiny. Takže uvidíme, jak vítr fouká na sever. Takže bychom mohli se vrátit sem, vzít si ten portál, protože tady je k ničemu. Sem případně bychom, ale i když... Ne, tady to je spíš řeka, to nejsou další bažiny. A vzít to třeba zase takhle zpátky podél pobřeží, třeba narazíme na jiné bažiny. A jenom, proč jsem zrovna nevlezl do toho portálu, protože jsem ho chtěl přejmenovat. Ale dobrý trik je, a pokud si nejste jistí tím časováním, tak ten portál přejmenovat je něco nesmyslného. Počkat, až se odpojí. A pak ho přejmenovat na něco, co jako dává smysl a kam chcete jít. Jako třeba tady ten swamp. Tak. Tohle vezmeme sebou. Zkontrolujeme, jestli máme všechno v inventáři. Máme. Tenhle portál smažeme, to už jsem říkal, že to se dělá vlastně pravým tlačítkem. Skočíme na loď, roztáhneme plachtu a jdem. Jo, vezmeme to podél tohle pobřeží. A uvidíme, kam dojedem. Se zatočil moc. Ono... Jsem zvyklej, protože tohle není nejlepší na největší loď, co je ve hře. Pak je ještě jedna, která je větší, lepší, prostě víc cool. A ta má to ovládání trošku jinak citlivý, jako nevím, jestli víc, míň, nebo jak to říct. Možná tím, že je větší, tak jako má větší setrvačnost. Ale jsem na ní asi zvyklej víc a díky tomu občas s touhle lodí mám problém, že kormidlo vždycky přetočím. A zase bychom si mohli zahrát na klidnou plavbu, takže vám do toho teď kecat nebudu. Aspoň zkusím. Škoda toho, jak se vždycky trošku jako zakousne, když to saveuje ten svět. Mimochodem tady zase jako zkušený průzkumník vidí stromy bez listí a je mu jasný, tam jsou bažiny. Takže se tady ta krátká cesta vyplatila. Ono to dává smysl. Jakože ostrov, kde už jsou pláně, kde je hora, tak tam jako velká šance, že ty bažiny budou. Protože ono... Jak to říct, jako to, co se vám jako spawnuje nebo generuje na té mapě, tak někdyby obtížnost, jo, záleží na tom, jak daleko od spawnu to je.
Takže samozřejmě jako by bylo blbý, kdyby se vám spawn jako vytvořil někde, kde byste okamžitě umřeli, jo? Někde na planinách nebo něco takového. No, ono, samozřejmě mohl bych ten portál mít pojmenovaný jinak, jo. Ano, vím, že to nejsme opět v bažinách. Ale je to výprava za bažinama, tak prostě se to jmenuje Swamp, jo. Samozřejmě to, jak si pojmenováte portál, je vyloženě na vás. Tady je hromada břízek, těch ho mohli skácet. Zkusíme jenom tak jako nahlídnout z kraje. Jestli náhodou neobjevíme, že by někde tady byla krypta. Ona naštěstí jde většinou jako dobře vidět. Teda ve dne je to takový jako, jo, má to podobnou barvu, jak všechno ostatní okolo. Ale v noci u ní bývají pochodně. Takže v noci pěkně svítí. Mimochodem, co jde a čeho se dá využít. Tak pokud umíte dobře jako šplhat, jo, využívat běhání a skákání, tak se dá pohybovat tady po těchto těch stromech občas. A jste jako víc v bezpečí, protože za váma, jo, třeba jako Draugr nevyleze. Ale může vás sestřelit, pokud má luk. To zase jako je, no. Jo, co jsme si neukázali, jsou tady tyhle ty Ancient Tree. Jako je to strom, jo, to zase jako není to nic objevného. Jinak co se týče blobů, tak oni neútočí přímo, ale dělají tenhle ten jako jedovatý mrak. A když máte na sobě poison, tak se vám neregenerují životy. Takže bacha na to. Jo, navíc ten jed tiká poměrně dlouho. A díky tomu na něho potom rád umírám. No, co jsme si našli, tak vlastně z těchto ancient stromů padají jako tyhle ty ancient barky, takže tady nějaká prastará kůra. Grilling v pohodě, ale ty draugři tam trošku jsou problémoví. Tak jim zdrhnem, to je asi to nejmenší. No a samozřejmě zase je to druh dřeva, takže kraftící materiál. Odemčilo nám to aktuálně možnost si udělat takový velký táborák, který sice není jako nic moc, ale jo, tohle co je, tak se může zdát, hele, jsme tady v Meadows, tohle bude něco úplně v pohodě, ale tohle je Draugr Village. Nebo jak by řekla Teru, Draugr Village. A no, jako víte, jak jsou na tom Draugři. Jako pro nás teď jsou úplně na hraně. A mají tam spawnery. Je jich tam hodně relativně. Takže tam půjdeme asi až později. Tenhle spawn point muchomůrek, no tady těch červených hub. Moc pěkný. Tady takový nějaký divný pás. Divný pás té bažiny. Vůbec celkově je to tady jako zajímavě naspawněný, no, zajímavě vygenerovaný. Tamhle další guk. No, je to takový jako no, zajímavě promíchaný tady tyhle ty biomy. Jinak ještě co se týče bažin, tak co na nich fakt jako nemám rád, tak že v nich pořád prší. To znamená, že vy jste neustále mokří a nejde se toho zbavit prakticky. Jo, nebo nejde, prostě jste mokří. Co to znamená, že máte postih na regeneraci staminy a životů.
Takže to je taky věc, s kterou musíte počítat. Jo, dobrý je moc se nezdržovat v té vodě, protože jsou v ní právě ty pijavice. A ono krom toho, že ta pijavice jako dává relativně jako slušný rány. No, zase záleží, co máte za armor, protože já teď ten armor mám fakt jako 0-0 nic. Tak pro mě je prakticky cokoliv slušná rána. Tak zároveň i ty pijavice dávají poison, takže opět nulová regenerace zdraví potom. Tady máme další Draugr Village. Tady uděláme si poznámku, abychom tam nechodili. Obejdeme ji tady druhou stranou. Tady zase to navazuje tady potom na pláně podle barvy, jestli jsem viděl dobře. Jo, tady jsou pláně. Tam nepůjdem už vůbec. Bych nerad schytal komára. A vidíte, prostě Drauguru je tady požehnaně. Určitě by se ho dalo očítovat, takže třeba před nima zdrhnete na střechu nebo něco takového, ale... No, víte jak, no. Radši nebudem riskovat, když nemusíme. Tamhle je nějaká goblinní věž. Tam většinou bývají totemy. No, což totem je potom item vlastně na vyvolání pátého bossa. Taková jenom jako... Taková drobná trivia. Au. Jak jsem říkal, draugři bolí. No, nicméně se tady motáme furt v těch bažinách, ale zatím jsme nenašli ani jednu kryptu. Tamhle jako zeleně svítí akorát strom s gukem. Ale že by tady zeleně svítila. Tam něco bylo nebo... Ne. Tak asi ne. Zkusíme vzít ještě po téhle straně. Tam je ta vesnice. Tady je vesnice, tady je jednohvězdová pijavice. Tamhle něco umřelo. No je to jako tohle takhle zajímavě nagenerovaný terén jsem už dlouho neviděl. Teď jsme se tady zamotali. A co je tady? Tady jsou zase zpátky meadows, jasný. No, takže takhle jako ty bažiny jako takhle do toho vnitrozemí to se moc často nevidí. Většinou ty bažiny bývají někde jako u pobřeží. Ono se dá počítat, že ty bažiny jsou hodně jako solný. Ale... OK. Tebe jako pořeším. Jo, jak už jsem říkal, asi já nevím, milion dílů zpátky. Tak i lučišníci jdou vyblokovat, takže jim dáte stun. No, tady jsou planiny, tady je hora. A to vypadá jako celkem malá hora, takže tam taky asi... jako nic zajímavého nebude. Ono hodně hraje roli, když máte ten biom, tak jeho velikost. Jo, že když je něco jenom fakt jako kousíček, tak šance, že tam bude nasponovaný nějaký dungeon, je relativně malá. Mi přijde, že ta šance se zvyšuje o to víc, o co kolem jsou ostatní... Nebo jako čím je ten biom větší, jo? Že přijde, že aby se ten dungeon tam jako nageneroval, takže kolem sebe musí mít určité množství jako toho jeho biomu. Nevím, jako samozřejmě neskoumal jsem kód, jak ten generátor mají udělaný, jo? Ale teda krom toho, že bych tomu kódu pravděpodobně ani nerozuměl, ale... Ale... Jako přijde mi to tak, jo, že
když máte právě nějaký jenom takovýhle jako cucek těch bažin, tak šance, že tady někde budou ty krypty, je relativně malá. Oproti tomu, kdyby z těch bažin byl tady, já nevím, jako celý ostrov. No, nebo jako celý ostrov z nich asi nebude, většinou by to bylo, že třeba budou bažiny a za nima bude hora nebo něco takového, ale... Ale ten princip, no. Jo, tady je taky ta vesnice, tady je nějaký šutr. No, nějaký pokecáníčko, nějaký jako lore, trošku jako z té severské mytologie, možná. Stejně nepřečetl celý. No, ono taky jako každý strom s gukem si neznačím, jo, že stačí, že tam někde jako byly tyhle ty, třeba tyhle ty dva, které jsou relativně dobře dosažitelný. Ono potom, když je to někde u moře, kde kolem je voda, nemáte tam kde postavit ani crafting, jako workbench, tak se to samozřejmě jako farmí mnohem hůř. Tamhle akorát zelený sliz, jestli vidím dobře. Ne, tak to je guk na stromě. Ale že bychom měli štěstí a objevili nějakou tu kryptu, to se taky říct nedá, protože jsme žádnou neobjevili. No, teď jsme objevili akorát... Jako tohle je ta zelená pochodeň, jo. Přesně takhle to svítí. Akorát, že tady není krypta, ale je tam Draugr s fialovým okem. S ním si hrát nebudeme. To rozhodně ne, protože to je Draugří elitka. A nejsem si jistý, co je silnější, jestli jednohvězdičkovej Draugr, nebo ta elitka, ale nechcete jako bojovat v téhle fázi asi proti žádnému. Kostlivec zabil Greylinga. A já jsem zabil kostlivce. Tak. Svět je opět v rovnováze. No, tady je zase nějaká stavba, ale to nejsou ty katakomby. A tady už jsme vlastně u moře, no, takže... Já, tak můžem vidět, jak se loduje terén. Občas je takhle nepěkný, ale... Takže jsme takhle oběhli v podstatě celý ostrov. Tady už bude moře. To bych se nebál říct. Tady to zkusíme vzít, já nevím, po tom pobřeží zpátky. Nebo to projedem lodí radši. Nevím. Jo, tohle jsme četli před chvíli, to je ten samej shooter. Jo, protože tady bych čekal, že někde tady bychom mohli najít ty katakomby. Tohle na to přijde mi fakt jako moc úzký pás. Teoreticky bychom to mohli stříhnout tady přes horu, ale... To bychom nedali. Já to udělám ještě takhle. Aktivujeme si sílu Eiktera. A poběžíme k portálu. Jako stejně koukám, že jsem se do toho zase zažral. Zase trošku přetahuji tu mnou stanovenou půl hodinu. Ale zase nějaký z těch minulých dílů byl trošku kratší, tak tenhle bude zase trošku delší. No, nemám už ani restet, jsem pořád ještě mokrej. Proto se budu snažit držet tady v těch meadows. Jo, byť vidíte, že ten sráz dolů je fakt jako velký. Jo, naštěstí, když sprintujete, tak nějaký jako sráz vám nevadí. To už jsem taky ukazoval. Ale potřebuji se dostat semhle k tomu swampu, k našemu portálu. Tady ten šutr číst nebudem.
Navíc začíná noc, jo, takže víte, jak to je. I v herních typech, které jsou vlastně na loading obrazovkách, když teda začínáte hru, tak je tam napsáno něco ve smyslu, obecně se nedoporučuje v noci chodit ven. Ono, vždycky v noci se spawnují nějaké příšery navíc. V některých biomech, což je i tady vlastně v těch bažinách, se často spawnují nějaké jako bonusové příšery. Takže ne, nebývá dobrý nápad chodit ven přes noc, pokud samozřejmě jako takhle. Pokud máte nejlepší armor, nejlepší zbraň, nejlepší jídlo a já nevím, že obecně jste už jako nabušení, tak jít v noci někam po Meadows určitě není problém. Ale jako vlíst, jako, že tak za dne to dávám, a tak vlíst v noci do svampu ještě bez buffů, s jídlem na polovic a tak, jako opravdu není dobrý nápad. Jediný co, tak já se tady nakácím dřevo. Protože fine woodu není nikdy dost. No a zkusíme pak vyrazit zase někam dál. Možná... Ale já myslím, že tady fakt jako tohle zkoumání... Zabil jsem kmenem. No to nebylo sekerou, to bylo, že na něj spadl ten strom. Jsem zabil Greylinga. To už snad po druhý nebo po třetí, co se mi to povedlo na téhle mapě. Akorát vždycky to bylo mimo záznam. Takže teď to máte i na kameře. Že mi nezbývá nic jiného, než bloba usekat. Jo, jsem si říkal, co tam tak jako blbě svítí a ono, to je můj portál. No, tak já skočím tím portálem. Že když bych měl umřít na ten jet, tak ať umřu aspoň doma. Nemusím pak daleko běhat. Ano, bylo by to jenom proskočit portálem. No, ale vidím to, že zaprvé si zapálíme oheň. Narveme tam 10 dřeva. Jsem natěžil teď víc. Takhle, vidím to fakt na to, že teď už budu zkoumat spíš za kamerou. Jo, uvidím, zkusím najít další nějaký ty svampy. Nebo když budu fakt jako línej, tak se kouknu na ten map generátor a nechám si tam vyjet krypty, abych viděl, jako kam mám jet. Jo, je to jenom o nějaký úspoře času. Protože jako na video to stejně už dávat nebudu. Takže teď bych tady mohl prostě 2 hodiny, 3 hodiny jezdit. Nebo bych mohl mít štěstí a hned v dalších svampech během 10 minut najít prostě kryptu, což chci. Ano, bych taky mohl mít smůlu, dalších 10 hodin nenajít nic. Takže já to vidím, že se kouknu na to map generátoru. Podívám se, kde je nějaká krypta, dojedu tam. A od tam začneme potom další video. Takže jo. To je, myslím, celkem dobrý plán. Nicméně, pro tenhle díl, který je opět zase přetáhlý, protože zkoumání zabere hromadu času, tak mějte se fajn. Užívejte si života. A u dalšího dílu tady z Valheimu se uvidíme někdy příště. Tak se mějte a nazdar.